Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního let's play ze hry Shakes and Fidget. Tohle je moje nejlepší postava. Nejsem houbař, houby si nekupuju. Možná se divíte, že mám tady ten elík. Takže ten mi padl za peníze asi předevčírem, stejně mi končí asi zítra. No, zítra by mi měl končit, což mě hrozně štve. No, kupuju si tygra jenom za tu houbičku, co mi padne jakoby první. To je teďka, včera jsem měl neuvěřitelný štěstí. Úplně fakt jak mi padnul ten elík, tak jsem si to vůbec nedával. A teď prostě z ničeho nic, v tom, té 10. podzemí, jsem měl toho 9. draka. Toho jsem tam měl asi 14 dní, pořád jsem ho nemohl dát. No, tak mi padl ten okřídlený elík včera, nebo ne včera mi nepadl, ale včera jsem dal to podzemí. Vypadl mi tady tento skvělý epic. Všechno plus 181, což mě docela štve. No a hned potom, co jsem mohl normálně bez houbičky, tak jsem dal toho válečníka černé lebky. A z tohoto mi vypadl tento skvělý epic. A dneska jsem dal cirkus, toho prvního, takže to je fakt super. Ještě vám ukážu jednu moji postavu, takže já to stopnu, já nemůžu mít otevřený hodně záložek, protože když začnu točit, jak se mi to hrozně seká. Takže jsme zpět, tohle je moje druhá postava, to je taky docela jakoby na svůj levelený elík nepad, akorát teďka jsem začal expit tu postavu, to jsem jí dostal docela do dobrýho toho. No, tak jsem dal jsem podzemí minulý týden, dostal jsem boty, jo, myslím, že první byly boty, ne, no, jako první epic mi padl meč, pak mi padly boty, pak mi padlo tohle a pak mi padl ten epic. Jak mám všechny věci na sílu, což není špatný, protože no, mám prstínek na výdrž teda, podzemí, jelikož mám hotovou hospodu a houby si nekupuju, ale jak sami vidíte, jak mám hotový sklo, no, když se vám doplní, jak vám zmizí, takže mám hotový sklo, takže si dám arénu zkusím, pokud to, no, nevím, zatím, nebo, no, dáme si arénu. No a ještě jsem chtěl říct, ještě jenom, abyste mi pak do komentářů napsali, jak ty videa mám často točit. Já to jenom teďka na chvíli stopnu, protože mi píše kámoš. Tak, a tady máme souboj. Mně se to trošku laguje, to se moc omlouvám. Jo, ještě se vám chci omluvit za kvalitu, kritik. Ještě se vám chci omluvit za kvalitu, protože mi nejde fraps, takže točím přes tadyhle z Bandicam, je to pěkná s prominutím sračka, takže mi to docela štve. Zkusíme se ještě podzemí, který bych kdyby to nebyl, myslím, že to je průzkumník, kdyby to nebyl průzkumník a nedával by tolik vyhnutí, tak bych si ho dal. Což mě hrozně štve, běhla 17 000, což... Jo, a ještě jsem chtěl poděkovat vůdci našeho cechu, který mě přizval. Máme bonusy 150 něco, tohle je ještě ke všemu, je to svět 9, takže kdyby někdo chtěl do cechu, tak jak napíše vůdci, on vás rád přizve, ale musíte být aspoň level 80 a mít aspoň na 50% album, protože jinak by to nešlo. Dneska bych kratší video, jelikož to je moje první, takže dáme kratší video. Zkusíme podzemí, vzteklý vlk, nelesný strom.
je to hrozný parchant, prostě o něj dostávám. Pardon.